Takže co dělat, když se cítím mizerně? Myslím, že k tomuhle mám co říct. Jsem teďka celkem najetej, protože jsem 2 hodiny diskutoval s lidma moje nápady a jejich nápady. Takže jsem trošku unavený, ale tohle ještě zvládnu. Let's go. Takže za prvé ti může určitě pomoct nějaká forma unikovky. To znamená unik do sportu třeba, jo, fyzická aktivita. Půjde se proběhnout a to tě trošku přivede na jiné myšlenky. Taky ti to vyloučí trošku ty endorfiny, takže se budeš cítit líp, už jenom díky hormonům. Nebo klasicky jiná forma unikovky, jo. Buď nějaká knížka, ale většinou to musí být už nějaká beletrie, nějaká fikce. Nebo klasický film, nějaká forma umění, něco, co hraje na pocity. Takže to je forma unikovky. A pak, což jsem se dozvěděl nedávno, tak využít dopamin jako formu motivace. Že hormon dopamin v našem mozku slouží hlavně jako motivace. A umožňuje nám prožít kus úspěchu v budoucnu, nám umožňuje prožít už teď. Což zní fakt hustě. Aspoň pro mě. V praxi to znamená to, že já když vidím nějaký potenciál, nějakou vizi, třeba učím se tady biologii a chemii a vidím prostě tu vizi, že vystuduju lékařskou fakultu v Praze a bude pak ze mě doktor, tak najednou to ve mně začne vyvolávat super pocit a to je právě ten dopamin. On se právě vylučuje, když člověk vidí nějaký ten potenciál, nějakou tu příležitost, jo? A vlastně půjčuješ si kus toho úspěchu, ten dobrý pocit z toho úspěchu, tak se půjčuješ z té budoucnosti teďka, aby ses motivoval. Jo? Což je jako hustý, že to takhle funguje. To vůbec nějak nedocházelo, ale vždycky, když jsem jako viděl nějakou příležitost, nějakou vizi, jak prostě třeba v budoucnu bude fungovat, dejme tomu, zdroj energie, že my budeme fungovat na solárních panelech, na baterkách a takhle, tak to mi přijde taky strašně hustý a vidím v tom strašný potenciál, strašný jako příležitosti a strašně mě to motivuje se o to zajímat dál. Takže teď jsem se trošku rozmluvil, rozvášnil, ale to je další věc, jak se cítit líp, že koukneš se na bigger picture a koukneš se na tu příležitost, na ten potenciál v nějaký tvý činnosti. Tak doufám, že to nějak pomůže.